Příběhu o Ondrášovi nelze opomenout obec Janovice. Archivní prameny dokládají, že právě tady se Ondráš narodil. Podle legend zbojník, který bohatým bral a chudým dával. V matrice vedené při farním úřadu v Dobré, pod nějž tenkrát patřili i Janovice, se dočteme, že dne 13. listopadu 1680 se janovickému fojtu Ondrovi a jeho manželce Dorotě narodil syn Ondra. Podle zvykového práva měl být jako prvorozený příštím fojtem. Ale vše bylo nakonec jinak. Javore zelený, kde jsou tvoje kořeny? Vrostlé do hlíny, vrostlé do skály. Javore, javore zelený. Zbojník Ondráš je můj krajan. Já jsem z Frýdku, což je Lašsko. A paradoxně naše první deska se jmenuje Horní chlapci a je o valašských zbojnících. Jsou to zhudebněné básně valašského básníka Ladislava Nezdařila. A už tehdy jsem si říkal při přípravě téhleté desky, že musím udělat desku o našem nejslavnějším beskidském, celobeskidském, čili i v tom pojetí polském, dnešním polském zbojníkovi Ondrášovi, protože je to legenda, je to mýtus, který přetrval celých 300 let a to mě prostě vzrušuje, to mě baví. Ondráš je můj hrdina. Javore zelený, kde jsou moje kořeny? Moje kořeny vrostlé do hlíny, prosklé do srdcí, prosklé do pamětí. No tak o tom Ondrášovi jsem ani neslyšel, víte? Tak to neznám tak nějak, no. Tak to byste se museli starší lidi zeptat, tady, no. Tak nevím, no, jinak to... Rozumom byla Viktora, to bylo v Místku. A to byli studenti, víte, takový frajeři už někteří. A jak jsem od Viktora dala svoje, tak se mi zdalo, aby se vyjadřili, kdo co chce vědět. No tak ten jeden synek se vám hlasil, takový frajer to byl, a zeptal se o mě, jestli jsem znala Ondráša živého. Zbojník Ondráš mě provázel celým životem. Už jako kluk jsem si hrál na zbojníky a pochopitelně jako vůdce smečky jsem vždycky chtěl být Ondrášem. No potom později jsem se s ním potkával v národopisném souboru Ostravica, kde jsem zpíval písničku Přešel Ondráš přes dědinu. A v roce 1987 jsme založili Lašské království a tímto kloboukem, který nosil divadelní Ondráš na hlavě, jsem byl v tom roce 1987 korunován za Lašského krále. Když jsem se začal zabývat otázkou Ondráše, samozřejmě zháněl jsem nejprve podklady, těch bylo žalostně málo. Časem se ovšem nazbírali, dokonce jich bylo hodně, a začal jsem teda na Ondrášovi jakýmsi způsobem pracovat. Těch problémů a věcí kolem Ondráše bylo mnoho. Například otázka příjmení Ondráše. Někteří uvádějí Ondřej Šebesta, Ondráše Besta, někteří uvádějí Ondřej Fuciman. Různými pokusy jsem dospěl k závěru, že to byl skutečně Ondřej Fuciman, a to na základě matrik a především genealogie tohoto rodu janovického fojta. Šebesta nebo Fuciman? Toť otázka. Já jsem názoru toho, že se asi nemenoval ani Šebesta, ani Fuciman, protože příjmení tehdy ještě oficiálně se příliš neuváděla, že to byl prostě Ondráš z Janovic. Pěsnička, co jsem zrobila Ondrášovi, tak to je zvoně na Beskydě, kdo co za hrůza jde, odli se zbojníci, od Frýdku bíříci. Daj pozor Ondrášku, dobře porozvažuj, aby si život svůj nadarmo nezmařul. Nadarmo nezmařul ani mladost svoju,
Vyhni se, Ondrašku, nerovnému boju. Samozřejmě mě zajímalo, jaký ten Ondraš skutečně byl, zdali, jak praví legendy, bohatým bral a chudým dával, ale musím po studiu pramenů dobových přiznat, že bral naprosto všem a neštítil se okrást bohatou hraběnku stejně jako chudého tuláka o poslední pitík tabáku. Zbojník je zbojník. Oni chodili, rabovali kravy, vyvodili z chlíba a Ondraš byl jeden z nich. A to si už robili lidé sami, takovou baladu o něm. To bylo s Ondrašovými poklady, bajnými poklady, které nazběrala Ondrašova banda. Ta skutečnost asi bude trošičku jiná, než každý očekává. Těch pokladů asi moc nebylo. Většinou to, co se jim podařilo naloupit, tak bylo tak akorát na to živobytí v těch horách. Ondrašovy poklady se hledají všude. Hledají se v Ondrašových dírách, na pustevnách, ve Štramberku a kdekoliv v různých místech, kde Ondrašova banda působila. Faktem však je a zůstává, že se z toho doposud nic nenašlo. Jestli nějaké poklady tady u nás v Beskydech jsou, tak jsou to poklady, které vytvořila sama příroda. S Bohem, horo, dobrá horo, s Bohem navždycky, nepřestane v tobě hořeť oheň zbojnický. Kdyby se přece jenom nějaké poklady našly, tak si myslím, že by to nebylo na škodu, zejména teď v době krize. V posledních letech se objevuje takový obor, který zkoumá psychiku, jednání lidí v dané historické době, ani nevím, jak se to jmenuje. Touto optikou by měl být poměřován i historický Ondráš, protože já bych důsledně oddělil toho historického Ondráše od legendárního, mýtického Ondráše. Vůbec vlastně nevíme, jaký byl, nevíme, co ti lidé tehdy prožívali, co je trápilo, jak svá trápení dokázali ventilovat nebo je umravňovat. Jak vlastně Ondráš vypadal, se ani neví. Většinou se říká, že byl černovlasý, že měl knír pod nosem, že byl vyšší statné postavy, na rozdíl od Juráše, který byl menší, podsaditý a blonďák. Traduje se, že Ondráše chránila očarovaná Valaška. Tu Valašku očarovala divá žena, říkali ji Škrblena, divá Hana Škrblena, která se potulovala po místních beskydských lesích. A ta tuto Ondrášovu Valašku očarovala tím způsobem, že řekla, že Ondráš nikdy nezahyne, pokud se té Valašky nedotkne někdo cizí. Z pověstí o Ondrášovi je jasné, nebo patrné, že si Ondráš rád zatančil s leckterou děvuchou, dokonce rád nechával zpívat, zřejmě měl rád písničky, ty naše tady písničky, nebo aspoň tak to z těch pověstí vypadá. A já potom ve svých písničkách toho Ondráše opravdu stylizuju, a je to stylizace, já nevím, jaký doopravdy byl, stylizuju do toho chlapa, který prostě ty ženy rád má, tak jako mám rád já. Netrap mě, děvucho, pust mě k sobě domů, otevři okénko, však dobře víš komu. Boty jsem prošoupal od tého chození, otevři, nebřeknu, že s tebou nic není. Thank you.
postýlky, přísahám, že nemám jinačejší milky. Jen tak tě pohladím z lehínka a půjdu, jen tak tě pohladím a poté políbím. Ondráš velice rád chodil do hospod, chodil na zábavy. Máme doloženou jeho přítomnost v Raškovicích, na zábavě v Sedlišti, v hospodě na Starém městě u Frýdku a jinde. A většinou to vždycky byla buď to některá z místních krasavic, anebo při nejmenším alespoň pěkná šenkýřka. A vlastně, když to vezmeme jaksi do detailu, tak tato jeho záliba v ženách Ondráše stala i život. Bylo to ve Sviadnově v hospodě, kde taktéž byla sličná šenkýřka, jenže tam Ondráš narazil na to, že mu s ní začal chodit Juráš, jeho druh. A vlastně kvůli této šenkýřce přišel potom s rukou zbojníka Juráše Ondráš o život. Představila jsem si, jak třeba ti lidé museli varovali toho Ondráša, to zase je to jenom balada, to víte. A dala jsem to do pěsničky. Ondrášku, Ondrášku, nechod do Sviadňova, nechod do Sviadňova. Zabolela by tě hlavička krvavá. Ve Sviadňovském šenku je tam galanečka, je tam galanečka. K sebe se přitiskly dvě mladé srdečka. Frýdecký pán František Pražma vypsal na dopadení Ondráše odměnu 100 zlatých. Zřejmě to byl pravý důvod vraždy ve Sviadnovské hospodě. Juráš zlákan touto částkou zavraždil svého druha zbojníka Ondráše. No, je otázka, jestli to udělal pro peníze, anebo ne. Říká se, že mu bylo slíbeno 100 zlatých, je to i zapsáno někde v Těšině, ale ty si neužil, protože byl zaját a potom popraven. Možná, že zatím byla taky žena, že právě ta děvucha, s kterou byl v kole, se líbila víc Jurášovi a že možná, že to byl jenom výbuch žárlivosti, žádné jidáštví. Zatoula se lisa černými mrakami, zabili Ondráša. Co včil bude s námi? Co včil bude s námi? Tady se od roku 1965 konaly národopisné Ondrášovské slavnosti. Janovice tančili a zpívali. Teď prý už na to nejsou peníze. No, kdybych to dneska porovnala, tu našu vládu, připadá mi to, jak kdyby byli noví zbojníci, takový, co chudým beru a bohatým rozdávají. Tak je Ondrášův příběh, Ondrášova legenda, třeba v době komunismu byla, myslím si já, zneužívána k nějakým revolučním představám. A vzdoru proti moci pánům a to tak, já to tak vůbec nevidím. Ale ten vzdor, a to je si myslím pro mě, ta legenda dnes, je důležitý, protože vzdor proti jaksi konvencím a zavedeným pořádkům, zatuchlým nebo zkostnatělým, to je to, co se mi na tom Ondrášovi líbí. Kdybych dneska potkala Ondráša, tak bych mu řekla, slyš Ondrášku, těžko je mi, hýbaj zjednat napravu, ven družinu s obuškami a utěkajte na Prahu. Se kriečky na bruse nebudu vědět, keho stěť. A ta naša republika může se zas narovnat. U hradišťa na trávníčku, u hradišťa na trávničku stavějí tam.